Ahoj, přátelé! Srdečně vás zdravím a jsem tady s dalším dílem našeho miniseriálu: Co pro sebe můžu udělat. Tentokrát s tématem uh, závratě a blivno od žaludku. Uh, já jsem sama u sebe vypozorovala, že um, divno od žaludku souvisí se spuštěným prožitkem strachu. A že motání hlavy nebo závratě takové ty motolice souvisí vlastně s tím, že se cítím uh, neukotvená, necítím se úplně jako v bezpečí, necítím se komfortně. A potom ještě bolest hlavy, která taky velmi často souvisí s těma stavama, který momentálně prožíváme. Tak bolest hlavy jsem vypozorovala, že je právě takový ten jako silný pocit kontroly, který ale opět jako vychází z obrovského strachu. Proč o tom mluvím? Protože se to děje teďka velkému spoustu lidí už možná několik let. Já už tyhle stavy vnímám opravdu minimálně od toho roku 2020 velmi intenzivně. A pravděpodobně souvisí právě s tím, co se děje v tom našem kolektivním společném poli energetickém, respektive co se děje prostě v tom poli, do nějž patříme, a to je pole matky země nebo prostě ten prostor. Ten energetický prostor Matky Země. Matka Země je prostě živá bytost, ať se nám to líbí nebo nelíbí. A ona taky jako se vyvíjí, roste, nějakým způsobem se někam posouvá. A ona se prostě posouvá do nějakého úplně jiného prostředí, úplně jiného pásma, které má prostě úplně jinou vibraci, úplně jinou vůni, chuť, úplně jinou rychlost, úplně jinou jako světelnost. A pro ten náš nervový systém, který byl zvyklý žít v takovém tom jako lážo-plážo, uh, udupaným, udusaným prostředí, prostě pomalým, kde všechno trvalo 20 let, když někdo něco udělal, proved, tak to trvalo 20 let a nebo taky dva životy, než se mu to vrátilo. Uh, dneska už to tak prostě není. Dneska je to všechno mnohem rychlejší a je to právě proto, že prostě my vlastně bydlíme na bytosti, která už vůbec není v tom místě, kde byla před x lety, ale je v novém místě, které prostě má jiné podmínky. Uh, asi, abyste si to uměli představit, tak si jenom představte, že to je asi stejný, jako kdyby uh, ta planeta dřív bydlela v místě, kde prostě je normálně 25 stupňů, tak jak jsme zvyklí, venku příjemno čerstvý vzdoušek a pohoda a najednou se přesunula do pásma, který je podobný sauně třeba. A pokud jste někdy byli v sauně, nebo si to umíte představit, tak moc dobře víte, že když tam vlezete, tak pokud nejste fakt jako mega milovník sauny, což třeba já nejsem, tak první, co samozřejmě člověk cítí, je ten obrovský nápor toho tepla, na který fakt nejste zvyklí. A to samozřejmě v nás spouští spou obrovskou spoustu procesů, jak vnějších, tak ale i vnitřních. To znamená, vnějších tam počítám to, že mi není příjemně, že třeba právě cítím ten tlak v té hlavě, nedělá se mi dobře u a tak dále protože je to na mě jako moc. Ten můj nervový systém má, jako je najednou zahlcený věmama, které jsou na mě příliš, to znamená, nejsou pro mě, pro mě příjemný. A zároveň vlastně se otevírají okamžitě i procesy vnitřní, ty detoxikační v té sauně, kdy prostě vlastně potom tím potem se dostávají ty toxiny ven. A vlastně to též se děje i na té, v té naší realitě, že nám se ten, ten pot a ten, ta detoxikace vnitřní vlastně je to, že se nám jako vyvalujou a vyplouvají nám na povrch všechny ty naše potlačené emoce, strachy, bolesti a tak dále. Čili my procházíme nějakým takovým jako procesem spolu s tou matkou zemí, s tou planetou, který máme pocit, že jsme si nevybrali a vlastně jsme ho součástí. A tím, jak se toto děje vlastně úplně jako všem, tak každý na to reaguje jiným způsobem. A pokud jako nechápe, že prostě když jdu do sauny, tak asi mi nepomůže, že tam budu dělat paniku a že tam budu vytvářet drama a že budu tlačit na ty ostatní lidi, ať tam změní to prostředí, protože oni to není, nedokážou, není to v jejich jako moci, tak pokud toto nechápu, tak prostě budu vytvářet ještě větší dusno v tom prostoru ještě na dalších rovinách, takže na emoční a psychické rovině, ještě k tomu, že tam je i to fyzický dusno. A v podstatě něco podobného my prožíváme teď tady v tom našem kotlíku, v kterým tady všichni žijeme. Zároveň e, tím, jak právě ve spoustě z nás tyhle procesy, které prostě skrze nás se dějou a dějou se v nás, a skrze nás, tak vlastně spouští obrovskou spoustu strachů a obraných mechanismů, tak vlastně zároveň na sebe i my vzájemně vytlačíme. Vytváříme mnohem větší tlak právě proto, že prostě reagujeme na něco, čemu nerozumíme a jsme podráždění a vlastně jako děláme si dusno navzájem. Zároveň potom ještě samozřejmě jsou tady nějaký další tlaky zvenku, venku, který si taky velmi naivně myslí, že tím, že já nevím co, že změní nějaký mraky na obloze, tak jako zastavějí tenhle ten vnitřní proces, který je nepohodlný i pro ty bytosti který prostě uh, mají ty tendence jako ovládat tu planetu, velmi jako hloupý tendence, protože i na ně samozřejmě tenhle ten vliv, změny toho posunu té země do té jiné, jako do toho jiného prostoru, jinak laděného prostoru taky dopadá. A je to prostě nepříjemný proces pro všechny. Takže uh, to, co nám vlastně může jako pomoct, je to, že zůstaneme co nejvíc... Sami v sobě ukotvení, to znamená, zůstaneme duchem přítomní v těle. E, protože to, proč já jsem vypozorovala, že je mi špatně u žaludku, je přesně to, že já vlastně jak jako nezaregistruji, jak je ten můj nervový systém přehlcený těma všema věma, s kterými si neví vlastně rady a nemůže z nich utéct. Tak pro ten můj obranný mechanismus je nejjednodušší si jako duchem odbítnout někam jinam a nebejt v tom těle jako přítomná. Čímž ale je ten nápor na to tělo, protože tam není ta síla toho ducha, která by ho zevnitř jako posilovala, tak je ten nápor na to tělo ještě mnohem větší z těch vnějších vlivů. A je to pro něj mnohem nepříjemnější a vlastně dostává tyhle ty jako zkratový reakce, jo, to blivno od žaludku a to motání té hlavy. A vlastně tyhle ty, oba dva tyhle ty znaky, i, to, i ta bolest hlavy mě nutí k tomu, pokud bych tomu rozuměla, tomu jazyku toho svého těla, k tomu, abych se do toho těla vrátila i tím duchem a vlastně jako prošla tou transformací vědomně. To znamená, neutíkala před tou zkouškou, neutíkala před tou pračkou, kterou potřebujeme všichni prostě projít, ale zůstala s tím svým tělem, zůstala věrná sama sobě, zůstala sama sobě oporou a tím pádem vlastně dokázala tou pračkou projít a na konci vít jako čisté prádlo. <laughs> Nebo minimálně prádlo velmi dobře vyladěné na to nové prostředí, ve kterém prostě asi pravděpodobně budeme žít, nebo i ty generace po nás. Takže to jenom tak jako úvodem. A teď jsem vám jenom chtěla ukázat vlastně, jak si můžete představit tu pračku, ve které se tady jako teďka mot, motáme. E, proč vlastně je to pro nás takový nápor? Jedna věc je, že my celkově jsme velmi přehlcovaní, máme přehlcovaný nervový systém právě spoustou věmů, které jsou vlastně nepřirozený a zbytečný. A to je asi tak tenhle ten obrázek. Jo, když si to uvědomíte, tak vlastně my jsme zvyklí, uh, my nejsme moc zvyklí jako trávit tolik času venku přirozeně, ale spíš jsme obklopený všima těma možnýma displejema, mobilama, televizema, rádiama, konzumem prostě všeho druhu. A uh, vlastně byli jsme jako dlouho odříznutí od takové té, když se podíváte té vibrace té planety. Jo, o té přirozené, vibrace. To znamená, že my vlastně sami, tím, že jsme jako díky tomu, že jsme se rozhodli pro ten konzum, tak jsme vlastně odmítali jako žít v souladu s tou přírodou. Tak vlastně jsme se sami odstřihli od toho postupného přelaďování se společně s tou zemí na tu novou, řekněme, vibraci. Jo. A tím, že vlastně my jsme byli tak dlouho odstřižený a do dneška spoustu z nás je, tak vlastně je pro nás mnohem bolestivější ten proces toho, toho přelaďování se na, na tu planetu. A proč vlastně nemůžeme žít dál jenom takhle uzavření v tom konzumu a proč vlastně je nám špatně a proč nás to nutí teda být víc naladěny na tu planetu, to si ukážeme tady. Protože ta planeta prostě tím, že ona postupuje v těch pásmech a vlastně mění se, vyvíjí se, postupuje prostě do té jiné pozice, do toho jiného prostoru, jiného prostředí, tak ona prostě tím, jak sama se mění, tak vysílá vlastně do toho našeho společného prostoru, vysílá ty vlny té, toho nového, řekněme té změny, jo? Té vlny, ty vlny té změny. A posílá je vlastně do toho našeho prostoru, který byl takový pěkně jako odříznutý. Tady, když se všimnete, tak dole byl takový jako prach, který se moc nezvedal, protože tady v tom prostoru se toho příliš mnoho nedělo a tenhle ten mrak nás tak držel pěkně odříznutý od toho, od té vibrace té země, od toho přirozeného vlastně vývoje, od té touhy růst, k čemuž máme tyhle ty centra vnímací, který jsme právě nepoužívali, protože jsme dali přednost tomu konzumu. Tak teď právě tím, že ta vlna té změny vlastně se jako vzedmula i na té planetě a my jsme součást toho povrchu té planety, součást toho energetického pole, tak se samozřejmě dotýká i nás a toho našeho prostoru. Protože vlastně pokud se někde musí jako vyčistit něco starého, aby tam mohlo jít něco nového, no tak je jasný, že se to musí smést, ten prach se musí prostě zamést a to je vlastně to, co se děje na té energetické rovině teďka. No a vlastně to způsobuje to, že ten mrak, který my jsme tady měli jako ochranej, tak ta energie změny nám ho tak trošku nabourala a vlastně nám ho vrací, když se podíváte, tak nám ho vrací do toho obličeje zpátky, nám to fouká, všechny ty, ty ty které jsme si tady vytvořili, ty umělí, tak nám fouká zpátky do našeho obličeje. Což je zase další pro ten náš vnímací centrální nervový systém, je to vlastně další e, impuls navíc, s kterým se ten systém musí jako popasovávat, jo, ten nervový. Další věc, která se děje, když se podíváte na barvy té změny, té vlny té změny, tak má stejnou barvu jako ty naše vnímací centra, které se nám měly přirozeně rozvíjet, a my jsme to tak trošku odmítali. A teď se nám tak trošku nedobrovolně rozvíjejí vlastně v rámci té celkové změny, protože je to naše tělo, aby tady mohlo vydržet, tak na té planetě. Tak se vlastně ladí na stejnou frekvenci, jako má ta změna, jako má ta planeta v té změněné fázi teďka. To znamená, že nás to bolí vlastně i zevnitř. To je to, co jsem říkala, že když se čistíme při té sauně vlastně zevnitř, potíme všechny ty detoxikujeme se, tak tohle je vlastně stejný. Nám se vlastně zevnitř stimulují ty vnímací kanálky, takže jsme mnohem citlivější, mnohem vnímavější a mnohem rychleji přehlcení. A taky, když se podíváte, tak celá tahle změna vlastně výří ten prach, co jsme tady v něm šlapali vůbec jsme o něm nevěděli a zase nám to zahlcuje to naše pole vnímací. A samozřejmě všechny tenhle ten proces, protože i vypadá na těch i obrázkách velmi nepříjemně, tak samozřejmě vzbuzuje strach ve spoustě lidí a ten strach zase spouští jako další aktivity, které se snaží zastavit tuhletu změnu, který zase ještě víc vlastně zahlcojí to naše pole. To znamená, Uh, to, že se třeba stříkají ty chemtrails a tyhle ty nesmysly, uh, tak samozřejmě ovlivňuje i to, jak my se pak cítíme, protože to dýcháme všichni a tak dále. To znamená, všechno, co děláme, vždycky se nám vrátí a v této době určitě nám velmi pomůže a my jsme si o tom krásně povídali s mým kolegou Kubou Moulisem, odkaz na video vám nechám tady v popisku videa, právě o těch technikách, jak se vracet do těla, jak vlastně zůstávat duchem přítomný ve svém těle, jak to můžeme dělat, protože těch technik je několikero a každý si můžete vybrat tu, která vám vyhovuje. Jednou z nich je dech, protože dech vlastně toho ducha vtahuje do toho těla a spojuje ho s tou fyzickou částí nás. Další je třeba, pokud máte rádi otužování, tak to je taky věc, která nás krásně vrací do těla a nebo právě třeba technika, kterou nám Kuba přímo v tom rozhovoru ukazoval a mohli jsme si vyzkoušet, kdy si vlastně zvědomíme, že v tom těle bydlíme. Čili doporučuji, pokud je vám takto zlé, tak prostě okamžitě nasadit techniky v tu chvíli, kdy je vám zlé, kdy se vrátíte do těla, zacvičit si, prostě zahýbat se, navázat kontakt s tím tělem, abyste se tím duchem vrátili do té své fyzické schránky a abyste tu transformaci prošli co nejpohodověji. Zatím se mějte krásně, v případě dotazů mi prosím pište do komentářů nebo na e-mail a budu se těšit zase někdy příště. Pa-pa-pa.